Myslím, že není sporu o tom, že ve srovnání s dalšími zeměmi postkomunistickými jsme dopadli velmi, velmi pozitivně a velmi dobře. Já bych trval na tom, a myslím, že i v tom se shodujeme, že celá ta naše transformace proběhla rychle, klidně a lidsky únosně. Byla shoda, že ten transformační proces jako celek byl úspěšný. Myslím tím nejenom transformaci ekonomiky, ale myslím tím i transformaci společnosti. Jak ekonomové, tak právníci stáli před úkolem, na který neexistoval kouzelný recept, který nikde předtím neproběhl v tomto rozsahu. A jak ekonomové, tak právníci prostě udělali maximum, co mohli. Já jsem velmi rád, že přes všechny peripetie české cesty ke kapitalismu jsme v rámci zase relativního srovnání obstáli i v tom, že česká společnost do dneška je relativně homogenní. Vlastně patříme i v těch srovnáních mezinárodních k zemím, které ku podivu v této věci připomínají tu Skandinávii. A znamená to tedy, že tady vlastně nedošlo k nějakému zhroucení té struktury společnosti a to považuji za jeden z těch úspěchu té české cesty. Podniky byly opravdu v katastrofálním zastaralém stavu. Čili když se na to podívám, opravdu 90. léta byly velmi složitým obdobím, kdy se muselo udělat spousta věcí, které se nejenom musely řešit těch 40 let toho socialistické ekonomiky, ale museli jsme se vyrovnat i s takovým velkým znárodněním od mezi rokem 45 a 48, kdy v zásadě český průmysl byl popraven, protože všechny velké firmy a bankovní sektor byly zlikvidovány, ale taky si řekněme, že jsme řešili následky druhé světové války, kdy české podniky byly obsazené Vítkovice, třeba Hermann Gerin Werke, a v zásadě vyrabovali ty podniky úplně. Čili ten 90. rok byl opravdu fundamentálně velmi složitý. My jsme ve velmi krátkém době dokázali splnit ten základní úkol najít prvního vlastníka. A když máte prvního soukromého vlastníka, pak už je to jeho věc, co s tím svěřeným majetkem dělá. Protože on dokáže popsat svou nejlépe užitkovou funkci a říct si, buď to prodá, nebo naopak investuje, je to jeho věc. Ale ten úkol transformovat státní vlastnictví z nějakých, řekněme, dříve bylo soukromé vlastnictví na úrovni 20%, takže během 3 let to dokázali dát na 70 až 80%. To vůbec není lehký úkol, protože vy to děláte v podmínkách, kde není akumulovaný kapitál a dokázalo se to. Proboha, pojďme zpátky do těch 90. let, uvědomme si, jaké bylo politické prostředí, uvědomme si to, že jsme všichni měli strach, aby se náhodou ještě nenavrátila stará doba, a že jsme prostě podniky, které patřily v podstatě státu, neefektivně spravovaný, a bylo jich 3 500 těch velkých firm, včetně bank, museli dostat během extrémně krátké doby do rukou někoho, kdo to bude nějak spravovat. Čili udělala se tato rychlá cesta, u kterých, prosím pěkně, nebylo primárním cílem zabezpečit výnos. Primárním cílem bylo zabezpečit ty firmy, aby mohly dál fungovat. Myšlenka kuponové privatizace z politického hlediska
umožnila vtáhnout ty lidi do toho procesu, protože v těch zemích, jako je Maďarsko, Estonsko, došlo k daleko většímu odcizení těch lidí od toho procesu té privatizace. Kuponová privatizace byla pokusem nevyprodat všechno za babku, nejen ty banky, ale stejně jako byly ty banky v problematickém stavu, tak řada těch podniků, které jsme zdědili po komunismu, byly stejně rezivějící a nikdo žádný velký zájem se do nich angažovat, já si myslím, neměli. Standardní, klasická forma privatizace, která má přinést pro ten podnik buď to nové know-how, nové odbytiště, nové trhy, kapitál, nový management, ta by skutečně trvala dlouhá desetiletí. Tak, jako se to udělalo ze Škodou Mladá Boleslav, což byla velmi úspěšná privatizace, takhle to nešlo za prvé udělat s celým segmentem národního hospodářství a za druhé to nešlo udělat rychle. Naše zásadní teze tehdy byla vytvořit český kapitál. Proto zvolená metoda, zvolená kombinace, mixáž privatizačních metod, ve kterých ta kuponová privatizace hrála roli tak jedné čtvrtiny nebo jedné pětiny. Chtěli jsme vytvořit český kapitál. V tom jsme se asi nejvíce lišili od sociální demokracie a od Miloše Zemana, protože oni, naši socialisti, vždycky milovali jenom zahraničního kapitalistu. Východní Německo přijalo hotový právní řád de facto ze dne na den, přijalo fungující státní správu ze dne na den, přijalo stabilní, respektovanou měnu, západní marku ze dne na den, přijali takzvané standardní metody privatizace, měli i akumulovaný kapitál, protože západní Německo mělo naakumulovaný kapitál, mělo fungující západní burzu, jestli opravdu měli lepší výsledky nebo ne. A už to tady zaznělo, a zároveň byli příjemcem obrovských kolosálních transferů. I kdybychom prostě přijali takzvanou dokonalou regulaci, na nic bychom nezapomněli, žádné chyby bychom se nedopustili. Podívejme se na to, že to východní Německo dosáhlo úrovně HDP až někdy po 25 letech. A naopak česká ekonomika, to je ta červená čára, i dokázalo utéct. Takže jsem přesvědčený o tom, že opravdu to čekání na toho Godota, když to tak řeknu, nemělo smysl. Nemělo, navíc ten Godot se vyvíjí prostě v čase. A úplně snad, myslím, že je velmi aktuální, vždycky hovoří nejenom o hrubém domácím produktu, ale i o míře nezaměstnanosti. Za celou dobu je míra nezaměstnanosti u nás výrazně menší než takzvané východní Německo. Ekonomové zde v sále musí potvrdit, že jsme měli nejnižší míru inflace, ale nesouměřitelně, nekonečně krát nižší míru inflace než všechny další postkomunistické země a v podstatě jsme nezlikvidovali úspory obyvatel a že jsme také měli celou dekádu nejnižší míru nezaměstnanosti. Já osobně považuji transformaci za úspěšnou. Myslím, že ten koncept byl založen dobře a i jeho implementace v 90. letech proběhla tak, jak jsem očekával. Čili já si myslím, že na to, co se tady stalo, bychom měli být hrdi. Děkuju. Já děkuju panu Dybovi.